Pojďme na to, takže divadlo může začít, Zahajuji výroční zasedání bohů. Zde v Panteonu boha války. Nyní výroční zpráva. Austrálie. Vysoký přírůstek medvídků kloaka. Afrika. Velký přírůstek kořínků. Obyvatelé místní sbírají velmi rychle. Asie. Opiátová pole jsou velmi nabobtnalá. Obyvatelé sbírají velmi pomalu. Jižní Amerika. Pole s kokou jsou celá plná. Obyvatelé opět sbírají velmi rychle. A nyní Evropa. Finální zpráva, pane. Sítky jsou plné. Sedláci jsou plní k prasknutí. Selky jsou plny práce na pozbíraných polích. Vše je naprosto v pořádku. To je asi tak vše. No dobře, to jsou ty špatné zprávy. A teď bych prosil ty dobré. Říkám ty dobré zprávy. Jsou všechno dobré zprávy? A kde jsou války? Povodně, epidemie, mor, cholera, mravenci. Nejsou. Šištičky jsou šišaté, křovíčka šustí, důchodci si leští brýle. To je potom těžká práce s takovým materiálem. Krása. Kde jsou moje krásné války? Kde jsou ty potoky krve? Nejsou. Vše je v pořádku? Vše je v pořádku. A jak byste jako tady ten bordel nazval? Já věděl, že to je to mír, je to mír, je to mír. Stále hen ten mír. Pohodička, klídeček. Žádná válka. Žádné potoky krve. Ne, nejsou. A co mám tady potom tu šavli jak blbec? Vyschly. Tak to tedy ne. Ano. Já chci válku. Mou válku. Všichni budou válčit. Pro mě? Za mě. Prostě budou válčit. Ale nebudou válčit. Nechcete válku. Vy furt chcete nějaký problémy, pane. To je hrozný. A my máme nějaké problémy? Máme. To je problém, máte problém. To, že se tady rozčilujete nad válkami od rána, vám tady chodí nějaký dva pocacové. Potulujou se vám tu poznámku a vás to vůbec nezajímá. To budou pojišťováci. Víš co? Vyhodě. Přece si nenechám pojistit něco, o co nemůžu přijít. Svou božskou moc. No to přece nejde. Vyhodě. To jsou jenom pojišťováci. Tak zvedni tu svou línou prdel a běž se podívat do magického orákla. Nezvednu. Říkám ti, zvedni se a běž se podívat. Vojáků, styk! Pozor! Odchod! A já se mezi tím půjdu podívat po své magické truhle, kde mám samé krásné věcičky. No. Moje oblíbené artefakty a trošku se s těma pánama pohraju. Jenom bych věděl, kam jsem já, jenom dál. Už je mám, tady jsou. A mám pocit, že jsou tady s tou vaší truhlou. Cože? Je to tak? Skoč se tou. No, utíkáš, ty vemeno. Pardon, uvidíte. Zde tady na té pokrasovce. Ne, oni, a má truhla. Pane bože, totiž, pane já. Dobrá, tedy zde vemu toto červené tlačítko, zmáčknu ho a spustím božský replay. Bez cukru. Hospodin spožeral. To je asi jinak, že? Co? A ta písnička, víš? To až pravdu. Ježišmarja, mě už tak zasvojí nohy, ta cesta z té hospody, ta je tak dlouhá. A víš co, minule jsem zkoušel to, co jsi mi radil s tím trakařem. No, a? Ožral jsem mi řidič a skončili jsme v prdeli. Kyselý. No, to si pamatuju. No, jsem to manželce nevysvětlil ještě do dneška, ale to jsem nevěděl. To bych chtělo úplně něco jiného. Nějaký stroj, ten se jen tak nevožere. No to je pravda. Něco, bude tam, do toho se praští a jedeš. A víš, že to možná už někdo někdy vymyslel.
Já si pamatuju, že jsem seděl v hospodě, takhle jsem, a mimochodem dej si panáčka. No, ty máš, No. bez toho se pravil. To je dlouhá historka, začínám vykládat. Seděl jsem v hospodě a najednou takhle jakože praštím hlavou do stolu a probudil jsem se až doma. Ale problém byl, že mi chybí půl den. No, kdyby půl den, někdy je půl týdne, že? To se stává, no. Hele, Co je? Asi nějací noví sousedí, mají tady zvonek. jo, dívej se, teleport. Nějaký pantele. A sportem, to jsou dva, já zazvoním na to. Jasně, seznámíme se. A jak se na to zvoní? Jo, dívej se, tady to je. Já to zmáčknu. Jo, to je super, dívejte se, to je dobrý. Jo, ještě. Baracho, to bylo perfektní, co? Hele, pojedeme ještě jednou, to se mi moc líbilo. Co ceny od trávy, ve? Ale, Kde to vlastně tě od trávy. Počkej, To se vypere. dívej, něco jsem našel, něco No, jsem co to našel. je? Uhlíčka. No jo, Ale co tady to jsou tam nějaký má? krávy. Takhle rum. Ježišmarja, ten nevylej. No, co to může být? Já zkus to. Jo! Už mi to. Bravo! Nic něco jiného je tam krámu dost. To je můj mrakofuk. Dívej se. To je dobrý, to se mi moc líbí. A má to tlačítko, dívej. No tohle je zase můj dešťotvůrce. Originálně detotvůrce. On samotný, sám o sobě je neškodný. Ale zkusíme fouknout spolu, pojď. Ale v kombinaci s mrakofukem způsobí uragán. Co tady ještě mají? To je na nic, ukáž. Jo. Sluníčko, a hřeje. Jo, zdáš? Říká to. Nepatří to dohromady. Jo, dívej se. No nic. Ale nic moc, tam to předtím bylo lepší. Víš co? Vezmem si to A sebou. tohle? A mizím. To bylo moje tropické slunce. To jsem používal. Nemám potom. Já je zničím, já je rozdrtím, já je zabiju, já je rozdrtím na prvoprcičky svým prkodrťákem. Pobočníku. Připrav mi můj vojenský stejnokroj. Co jste to řekl? Tohle mám jenom na zvláštní příležitost. Připrav mi vojenský stejnokroj. Odpovězte vojenský. Dobře tedy, ano pane. Pane, odcházím. Náročný text. Už! Pobočníku.
Nejdřív by mě zajímalo, jak to vypadá dole na zemi, potom co ti dva pitomci Způsobili, pane! Chcete vědět, co způsobili, pane? Zhodnocení situace, pane? No na co jsem se tě ptal? Ano, pane, hodnocení situace je současné, že naše, no prdele, asi vaše země je skutku neobyvatelná. Obyvatelstvo se zmenšilo na minimum. Pane. Jak to myslíš neobyvatelná? To jako myslíš, že jakože úplně, pane. Je jich tam hrozně málo. Pane. To znamená, že ti dva pitomci mi vlastně nahráli do karet. Ano, pane. Protože uděláme stěhování národů. Ano, pane. Bude válka. Nebude jedna, bude jich 10, 12? Mnoho! Já ti názorně ukážu, jak to provedeme. Nedrží vám to, pane, mohu vám podržet, pane. Na ně to ukáž. Ano, pane, na ně. My jsme zde. Ano, pane, krásný bod. Severní skupina vojsk půjde na jih. Západní skupina vojsk půjde na východ. Jižní skupina vojsk Krásná, půjde na jih. Proč? Pane, mohu si dovolit drobnou změnu, pane? A jakou změnu? Proč změnu? Podrž, pane. Otoč se, pane. Možná ani nebudu potřebovat. Proč mi to tam mažeš? Aby to vypadalo krásně, pane. Situace je následovná. Zdá se, že všechny armády jdou do jednoho bodu, pane. Jak je to možné? Vždyť jsem jim dal svůj nový božský vynález. Nazval jsem ho kompas. Nazval jste ho krásně, pane. Co to Můžete mi má? odevzdat tam. Nevím, nějaký hodiny, ale jsou rozbitý. Ukazují nahoru a mají jenom jednu ručičku, dívej na to. Ukaž to. Ona upadla! No tak se dá dělat. Naštěstí to vůbec ničemu nevadí. Dám svým božským hlasem všem velitelům jednotek vnuknutí a oni se zpátky přemístí na ty původní trasy a je to vyřešené. A ne, pane, zdá se, že je tu ještě jeden problém. Oni nemají co jíst. Jak to, že nemají co jíst? Když jsem jim dal celou zásobu božské many, bílého masa a podobně. Tady v té krabici. Rohlík, suchej, Kuba, zadej, pivo vypitý, no. ale klobásy. No jo, člověče, klobásy, chlebo, ale jo. Co myslíš, jak nám to vydrží? Já si myslím, že jak do odpoledne. No, dověsli. Já je zabiju. Ano, pane, zabijte To je. znamená, že oni, všechny moje krásné armády, místo aby dobývali okolní světy, tak budou bojovat mezi sebou? No, pane, A co to fakticky znamená? že se zničí, pane. Navzájem? Ano, všichni. To chcete, ne, pane? Chcete asi... Bude jedna velká, obrovská krvavá válka. Ano, pane. Dobře, mířím se s tím, bude se bojovat. Potečou potoky krve. Zničíte se navzájem. Budete krvácet, budete umírat pro mě a pro mou božskou moc. Ale nejdřív si to vyřídím s těma pitoncema v těch slamácích. Ano, pane. Připrav mi můj vojenský vůz. Ano, pane. Jo, Paka! Jede sem nějaký chlap a žepřiňáků, známe! Au! Ježišmarja, co se to stalo? Ale za kopcem o nějakýho suchýho dětka s kosou. A nestalo se ti něco? Mě nic, jdu mám, jede. Zdraváme! Pane, máme problém, pane. Jaký problém zase?
Tady, poznáváte to, co tady drží v ruce? Co to je, pane? Já je zabiju. Asi ne. Konec! Potlesk! Já se dívám na všechny hráče, co tady máme. To znamená, jestli si někdo myslel, že se bude flákat, tak to se šeredně spletl. Pěkně si každý zahraje. Když myslíme všichni, tak všichni, i ti, co tady nejsou,